Samozřejmě každý z nás chodí každodenně městem, nicméně jednou za měsíc vyjíždí vedení města a dotčení vedoucích odborů, ať už je to majetku, rozvoje, technických služeb, velitel městské policie a tak dále, abychom si zmapovali jednotlivé katastry, abychom si na místě samém dokázali prohlédnout náměty a podněty občanů, se kterými se dnes a denně setkáváme, abychom na místě, kde je to vždycky nejlepší, povědomí celých a všech těch souvislostí, dokázali rozhodnout, jestli je ten problém řešitelný, v jakém časovém horizontu, případně k tomu zadat nějaké dílčí úkoly a také samozřejmě, kolik nás to bude stát. Pevně věřím, že většina těch podnětů, které od občanů takto získáváme, je řešitelná, ale samozřejmě taky se snažíme, pokud to není v našich silách nebo v nějakém krátkém časovém horizontu občanům vyhovět, tak aby se tato zpětná vazba k občanům dostala, aby jednoznačně měli reakci na své podněty. Musím říct, že řada obcí se od nás inspiruje, protože opravdu je daleko vhodnější pro toho starostu vedení města, pokud se na místě samém s tím problémem seznámí. A ještě, a to je úplně nejdůležitější, pokud ten občan, který ten podnět zadává, je u toho, aby si k tomu ještě mohl říct svůj komentář.